Zapálí. Jo, teď cigaretu, který si začala kupovat cigarety. Mám do ní nikdo nekouří. Thank you.
poslední závodnici, paní Cahovou. Chtěl bych poděkovat zase paní Dobešovi, protože nám tady předváděla toho doplňujícího psa. Chtěl bych poděkovat pořadatelům na poslušnosti, střelci a celé té skupince a nyní hodnocení. Tak paní Cahová ovládnost na vodítka, nebo bez vodítka, bylo to velice pěkný, má tam taková výtýka, trošku to naskakování. Obsah hodnotím známkou velmi dobrou v té vyšší části, vložím v sedě za pochodu. Tam zase udělala takovou chybičku, když prostě předávala v sedě, ona si možná uvědomila, když cuknutí rukou tam bylo, jo. Takže známka velmi dobrá, odložím leže za pochodu s přivoláním. Tam se je to vlastně pes, tam se posunul trošku při té poloze v leže, že se malinko natáhnul dopředu a potom v závěru by měl těsnění k noze, hodnotím velmi dobře v té nižší části. Odložení ve stoji za pokusu s přivoláním. To přivolání mělo být těsnější, ne? Je to celkem dál, než bych měl takovou představu. Prostě mělo by to být těsnější k té psovodkyni, jo? Takže velmi dobře v té vyšší části a port volný. Zase prostě ten naport by měl donést bez těsnění k psovodkyni. Měl tam pět drobný překus a pomalý člověk noze, hodnotím známkou dobrou. A port skokem křivě. Předsedl supportem, zase ještě by to mělo být těsnější, hodnotím zase známkou velmi dobrou, nebo velmi dobrou, ale v té nižší části. A proč plhem, zase těsně dešší donesení a portu, pomalý z knoze šel, takže bych to přál rychlejší a lepší knoze, takže známka velmi dobrá v té nižší části. Vysílačka před odložením měla by být podle mě představ rychlejší, takže velmi dobře. Dlouhodobě odložení bylo v pořádku, celkem 91, budu známka velmi dobrá.